Takže čaute lidi, dneska si zahrajem DCS World. Je to teda hra se stíhačkama a hnedka si to ukážem. Máme rychlý start. Letecký souboj, ne, tak dobré. Zkusíme letecký souboj. Teda nikoho nebudu střílet, protože jsem chtěl, abyste viděli, jak to funguje. To se to načítá. No. Je to lidi celkem dobrá hra. Takže chcete na plný výkon, abych to dal na plný výkon. Ať vidíte. A lidi, klesáme. Zvedni to. A lidi, klesáme, pozor. Jsem zkušený pilot. Myslíte? Věříte mi? Že to zvládnu? A pozor, to nejde zvednout. A lidi, pomozte mi. Lidi, to nejde zvednout. Nejde zvednout. Podařilo se. Už to zvedáme. Čumte lidi. Jakou lidi? Pozor! Koukněte se na to lidi. Já letím úplně takhle. Chci klesat. Čumte na to lidi. Pozor, pozor. Lidi, koukněte se, jak se to pořád zvedá, naklání zvedá. Teďka to nejde, to neubrzdím. Je to celkem dobré, teďka potřebuje, to se pořád naklání napravo. Jej, zvedni se. Tak lidi, já nemám nic jiného, než se rozloučit s životem. Tak pozor. Tak ahoj. Pozor. Boom. Tak teďka si ukážem ještě jakoby ten normální. Já zkusím nějak ten lehký vzlet tam byl. Na lehký, ne, počkejte. Mám trénink, to bylo nějak na tom. Já jsem dal české přistání. Ale my jsme chytří, my si osvětlíme kabinu. Jo, a kdyby vás to lidi zajímalo, kde jsem to stáhl, tak jsem to stáhl na Steamu. Jo, tohle nedám, koukněte se, my si to osvětlíme.
Lidi, vidíte něco, já nic nevidím. Půjdeme do kabiny. Pozor lidi, dělám tady pokyny. Tady. Lidi, koukněte se. Jediné osvětlení, co mám, je toto. Koukněte se, lidi, zhasnu to. Rozsvětleno, hasnu to. Rozsvětleno. Ano. Jo, lidi, poraďte mi, co mám si zahrát na Robloxu za hru. Jakmile začneš klesat, pravděpodobně se bude tvoje rychlost můžeš snížit vzdušné prsty klavě. Jo, lidi, poraďte mi, jak to mám jinak dělat, já to tady celou dobu ten telefon držím. Tak lidi, už to vidíte, já jsem umřel. Tak lidi, a to bude pro dnešní video konec, tak ahoj a poraďte mi, jako čím se to dělá, to tady celou dobu držím. A ahoj.